Tak jdeme na věc, kluci. Aha. Můžem, jestli, jestli, si už všichni stáhli Edge, tak, tak můžeme začít. Dobrý den, dámy a pánové. My vás vítáme u dalšího dílu a technologického podcastu Tech Guys. Zdraví Honza Březina, tentokrát z Osaky. Hmm. Ondra Pačina, ahoj, z Furt z Berouna. A kicom neustále, stále v Prostějově. <laughs> Paráda. Přátelé, vítejte u našeho dnešního pořadu. Předpokládám. Tak, vypadá to, že to bude náročný, ale my to nějak zvládneme. Holt uh, hold, Japonsko je daleko, je to bláznivá země a my tady máme bláznivé téma. Já mám pocit, že celá země koule se nám zbláznila z umělé inteligence, z toho, uh, co může. Někdo se bojí konce světa, Někdo se bojí o zaměstnání, někdo se těší na světlé zítřky. A my jsme si říkali, že bychom se rádi trošku pobavili o, o zodpovědnosti, o tom, co to dneska vlastně znamená a jak na to můžeme nebo nemůžeme reagovat. Možná bychom začali ze světa, který nejvíc sleduje Tesláček. Jak Tesláčku vnímáš tu výzvu Ilona Maska, že bychom měli umělou inteligenci? V tomhle okamžiku strčit do mrazáku a zamyslet se nad tím, co s tím vlastně dál <laughs> a nejdřív pochopit, co se v tom učícím procesu děje a kam směřuje a pak teprve jí vyndat, rozmrazit a zase si s ní chvilku hrát. Jak to vnímáš? Hele, no tak takhle. Za prvý je potřeba říct, že to není výzva Ilona Maska, ale asi tisíce jako těch protagonistů v té komunitě umělé inteligence a Musk je jeden z nich, kdo to podepsal. Jo? Takže to jenom jako trošku zase jsou takový headlines. A další věc je, že Elon jako už hodně dlouho jako říká, že vlastně je potřeba nějaká regulace na tu, na tu AI, že vlastně jako nereagují na to ty státy a země a, a politici na rozdíl od jiných témat, um, takže myslím si, že trošičku se to přehání, ale zase na druhou stranu možná by stálo za to trošku udělat takový zase jakoby rychlej vstup do historie, jako o co tam vlastně jde s tím OpenAI AI či GPT, protože přímě řečeno vlastně Elon Musk byl jeden ze zakladatelů OpenAI nebo pomáhal vlastně to založit společně s Pítem Týlem, což je další člověk z toho PayPal Mafie a, další má, který to vlastně 2015 to založili, vložili do toho asi miliardu dolarů. A bylo to založené právě za účelem toho, aby se vlastně jakoby svět nemusel bát toho, že vlastně že ta umělá inteligence se dostane do rukou buď to nějaký jako špatný vlády nebo nějaký špatný korporace a takže oni to od začátku postavili tak, proto se to tak jmenuje OpenAI, že to bude jako otevřený, že to bude open source a že vlastně tím pádem to jako budou mít lidi pod kontrolou. No jenom, že 2018 on z toho vystoupil a nevědělo se jako úplně přesně proč, až vlastně 2019 se to asi jako docvaklo, že do toho vlastně stoupil Microsoft první jako prvníma financema. Myslím, že to byla miliarda, kolik do toho vložili a Bill Gates je docela jako trošku, si, trošku se jako hašteřej, jako s Elonem. On ho shortuje, má, nějaký short na Teslu a tvrdil, že vlastně traky ne, jako nikdy nebudou jako elektrický že jo, a takové věci, takže Elon ho moc jako nemusí. A takže se trošku spekuluje, že ten důvod vlastně, proč on odešel, byl přesně to, že tam do toho vstupoval ten Microsoft. No. A teď on vlastně ohlásili, že jo, tu spolupráci jako na větší úrovni s tím chat GPT, vložili, jako ohlásili, že do toho vloží 10 miliard a v podstatě ten původní cíl, který e, jako to mělo, to znamená, že to má být open, tak se vlastně úplně změnil a vlastně jde do toho ta, ta jakoby v big company, bad company, ale myslím si, že furt lepší Microsoft než Google třeba. Ale asi by se to právě... mohlo pomaličku přeměnovat na closed AI. No právě, no, asi by se to... No a potom ještě taková jako, že jo, Uh, undersided jako uh, informace, že vlastně Andrej Karpaty, který byl, který vlastně byl uh, právě v tom OpenAI z začátku taky a který ho Musk přetáhnul do Tesly, aby vyvíjel jako Tesla autopilota, tak ten minulý rok nebo rokem už nevím, teď on odešel uh, z té Tesly a jakože už prostě je to na něj moc a že si chce jako odpočinout a že chce dělat jako vědecký práce a tohle. No a ten právě asi před nevím, půl rokem nebo třeba měsícema oznámil, že jde právě do OpenAI, a ve chvíli, kdy vlastně to OpenAI začalo dělat ten chat GPT a začalo to mít takový jako trošku kontroverzní výsledky na některý jako toho vyhledávání, že jo, jako třeba tady standard, že ho si zkusil, nebo i jiný vlastně ty politický témata a tohle, že na jedno téma to odpoví správně by něco a na druhý to řekne, že vlastně se tomu nemůže věnovat a tak, takže to je takový diskutabilní. No takže evidentně oni se začali mezi sebou dohadovat s tím Andrejem a skončilo to tak, že ho jako mask unfollownou na Twitter Jo. takže to jsou takové jako zajímavé jako backgroundové informace no a teď to jako vyústilo v to, což je otázka, jako nakolik to všechno hraje jako roli a nakolik třeba taky je pravda, že samozřejmě částečně ten language model by se mohl hodit jako pro toho Tesla bota, takže Musk vlastně oznámil, že chce udělat jako svoji verzi toho chat GPT, která se jmenová Based AI, jakože nějaká jakože vyvážená AI a už na to no. hajruje lidi, no. Stihnul ho, stihnul ho, krutý trest Karpatyho, že ho vlastně unfollownul Elon na Twitteru, to je něco podobného, jak když tě zabanuje na našem Twitteru i Ivo Lukačovič, ale o tom třeba někdy jindy. Každopádně je tam, je tam zajímavá... To se to stalo, taky, Stalo bylo Ale stalo. trapný self promo. O, to bylo a, trapný a, self okay, promo, okay, Ale bylo to. jako, jak tomu vtipná historka někdy tady možná povím. Každopádně. A, je tam i taková konspirační teorie ohledně té, nebo je jako trošku konspirační. Ona je to ta výzva podepsaná těma stovkama lidí, nebo možná dokonce tisícema těch vědců. Tak on z toho skutečně jako ten Elon Musk dost jako ční, jako ten spolusignatář tak je to viditelný jméno, všichni ho jako sledují, ale je pravda, že to podepsala spousta lidí, je tam třeba jako kromě i, i Steve Wozniak, takže ono to jako plní ty headliny do jisté míry i díky tomu Maskovi, ale právě jako ta konspirační teorie spočívá v tom, že za prvé, já si myslím, že ta výzva je trošku naivní. Jo? Jakože my jsme si teďka řekli, teď na tom půl roku nikdo nebude dělat, tak se no, můžeme bavit o tom, kdo, kdo to jako, kdo to udělá reálně, a jestli ve výsledku nedáváš náckok třeba nějakým totalitním režimům typu tak. Čína, která tím jako získá jako nějaký čas navíc. Takže já, já to spíš považuji za velmi naivní, jako spí, spíš to má prostě nějaký hype a marketing v tom našem světě. A taky se spekuluje o tom, že tím, že Elon Musk o: Oznámil tu svou based AI, že by teoreticky získal ten náskok i on, kdyby se pozastavil ten vývoj na těch jiných věcech, tak on by se tam po, po mohl něco čuchtat. Jo? Ale to je skutečně jako spíš konspirační teorie. Ale je to určitě jako zajímavá věc, která se teďka řeší. Já jsem třeba, když jsem se připravoval na tuhle epizodu, tak jsem si Googlil právní aspekty AI, respektive řekněme, právní odpovědnost umělé inteligence a najednou zjistí, že, na to je, že se na to teďka píšou fakt diplomky, jo? Že, že, je to téma, co řeší samozřejmě i ten, ten, svět těch právníků, protože ty otázky prostě nejsou vyřešeny a jako pro to soudnictví to třeba znamená úplně nové otázky. Hmm. A co na to říkáš ty, Honzo? Ale tam to bude strašně zajímavý. Já uh, je jako mnoho sečná zbrání, jo? Třeba jeden z prvních verdiktů, o kterém vím, který padnul, je na téma toho, že z pohledu amerického autorského práva cokoliv, co vyprodukuje umělá inteligence, není chráněno autorským zákonem, protože tam neexistuje žádný fyzický autor. A ten soud prostě jednoznačně řekl, že zákon vůbec jako nepočítá s možností, že by vzniklo nějaké dílo, kterého by jako nebyl autorem nějaký fyzický člověk. A to je, to je jako první taková jako zajímavá vlaštovka, která říká, že prostě to právo dneska předpokládá, že, že za každým činem je nějaký uh, subjekt, buď fyzická osoba, nebo v některých případech to může být právnická osoba, to už jsme objevili i tady jako v Čechách. No ale ta... Ale pořád se očekává, že je zatím jako subjekt, že jo. No, ale taky, a taky v obráceně, že jo? A taky v obráceně, že už Už tam padlo, a to jsme tady, myslím, že už říkali, že jo, s tím, jak, jak to schromáždila naopak, že jo? Ta umělá inteligence, jak, jak schromáždila jako tu databázi, že jo, a na ní se naučila, takže vlastně, jako, že by za to měla platit, že jo? Ten, Porušila. Ten, no, ten tvůrce by na to měl platit. Je. Myslím, tak. že tam jako by zásadní problém v tom, kdo tu odpovědnost teda, bo to je to, co se teďka řeší, kdo ponese tu odpovědnost. Bude to ten vývojář, který napsal kus toho kódu? Dobře se to asi jako právě vysvětluje třeba na těch autonomních autech, že jo. Autonomní auto udělá nějakou nehodu, někdo u ní umře, a teď kdo je, kdo je zodpovědný? Je to ten vývojář, no, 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 co tak... napsal ten, ten, ten řádek toho kódu, nebo je to ta společnost, která to, tenhle ten produkt pustila na cestu, a nebo je to ten uživatel, který v tom autě seděl? Protože do budoucna, když se, na to, když se podíváš na to, co třeba Tesla by chtěla, a to je ta síť těch robotaxi, tak tam vlastně třeba žádný uživatel není, respektive není tam řidič. Bude, hmm. bude, se, bude se to řídit nějakým způsobem centrálně, řekněme. No ne, A tam ale je... tak to je logický, že jo? Pokud chceš mít jako autonomní řízení, tak prostě jako nemůžeš tam jako bejt zodpovědný jako člověk, že jo? Teď od toho to je, to je level 5 autonomie je o tom, že je, jako ten člověk tam vůbec nehraje žádnou roli. Taky, ale já si myslím, že tohle nastane až teprve, když tam nebude volant, že jo? Protože jak je tam volant, tak vlastně jako ty na to můžeš hrábnout a pak ale seš za to zodpovědný ty, takže jako kdo bude tohleto zjišťovat a tak, to je takový trošku to, ale jakmile tam nebude volant, tak prostě musí být zodpovědná ta firma, to zná ta automobilka. A já si myslím, že to je přesně taky. To jsou ty 3D šachy maska, že proto má, proto Tesla má pojištění že a začíná si budovat vlastně vlastní pojišťovnu, že, protože to prostě bude základ. No, ale to je přesně takhle. My si to tady můžeme nějak jako naplánovat a může nám to dávat smysl. Než do toho stavu ale dozraje ten právní systém a všechny ty úpravy a regulátor a evropský regulátor tak to si jako ještě počkáme, než vyjede auto bez volantu. Rozumíš? No, hele, a, a tohle je ještě zase jako oblast, kde, kde je to takový jako dobře hmatatelný, jo? Jako tam, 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 ty hráči jsou jako jasně popsaný. Co budeme dělat se situací, kdy se bavíme o tom, že tady je nějaká umělá inteligence, kterou někdo naprogramoval, ona se pak nějakou libovolně dlouhou dobu učila úplně sama na buchví jakých datech. Což znamená, ten původní programátor s tím výsledným chováním má jako pramálo společného, protože on vůbec jako nemusel ovlivnit ty data. Teď tyhle ty věci můžete používat přes různé rozhraní typu API, takže někdo si z toho bere nějaký, nějaký chování, který může jako dál upravovat a ten jeho produkt pak někdo používá, typicky online, a vyprodukuje něco problematického. Může to být cokoliv, může, nevím, vymyslet falešnou zprávu a může padnout banka, ale za pár hodin. K tomu nemáme nějak jako daleko. Jo? Hmm. Může uh, vymyslet fámu, na základě toho se zvedne dáv a půjde někoho jako zlinčovat. A teď je tady jako řetězení na, na to máme událství. Trumpa, na to nepotřebujeme AI. <laughs> no. no tak buchví. jako, třeba, je třeba jednou jako bude prezidentem Spojených států už umělá inteligence, protože se ukáže, že je to lepší volba, jako, než lidi. No. A co potom, no, jo? Už aby to bylo. Ty. no, tak, každopádně my no. tady máme jako precedens, jo, už. Já nevím, jestli to zaznamenali, já jsem četl, že nějaký týpek, teď nevím, v jaký zemi to bylo, ale že měl jako velký obavy z toho, kam se země vlastně řítí, jako z pohledu že, jako ekologického a tak. A že se začal jako diskutovat jako s chat GPT a ptal se ho, jak, jak to vidí, jako jaká je ta budoucnost a on ho vlastně v tom jako utvrzoval, že prostě je to blbý a že se to stane, že, že jako bude blbá ta budoucnost a on se normálně, on sebevraždu, že? A teď jako otázka, jak třeba příbuzný na to zareagují, že v podstatě ho, ho, vlastně jakože takovejhle jako umělohmotný terapeut vlastně doved k severbaždě, že jo? No a je to, jako dostalo se to před soud, nebo řešil to už někdo, protože... Ne, to si jako myslím, je... že ne, to je teď úplně čerství. <laughs> Můžeme se zeptat Čet GPT, co si o tom myslí. <laughs> no, se, se vám, že se na tohle na zrovna napíše, že to nebude komentovat. <laughs> co si myslíš o tom, že jsi zabila ten člověka? <laughs> <laughs> teda on to jako není vtipný, že jo, no. ale... no. Já je, je, no. když jsem já jsem jenom prolítl pár těch diplomových prací a jako je vidět, že se tím ti lidi samozřejmě zabývají a možná ti právníci v tom vidí i a, něco, co ve své praxi budou moc řešit do budoucna. A bylo vidět, že tam se třeba naráží na tu věc, že to skutečně takové jako hodně, že to bude do budoucna takový specifický, tak, tak jak on mluvil o těch subjektech, tak a, máš vlastně nějaký, řekněme, Máš speciální režimy pro právě v tom právu, třeba mají speciální práva jako zvířata, jo? Protože zvíře se ještě donedávna právě brala, bralo jako, jako věc a teď to má takový speciální status, protože. Ty to můžeš vlastnit, jo a můžu mít třeba psa. A ten pes je, je, má právě to speciál, má speciální režim v případě, že právě někomu třeba něco udělá. Tak ta odpovědnost se částečně přenáší na mě. Zároveň ale já třeba si s tím psem nemůžu dělat úplně co chci, třeba ho nemůžu bezdůvodně zabít, protože on, on požívá nějaké právní ochrany. A zřejmě bude muset vzniknout nějaký speciální režim pro AI, navíc bude jako několik druhů um, kategorií, jak to vlastně zařadit. A, a kam se vlastně přenáší ta odpovědnost? Jo. A to si myslím, že bude extrémně složitý, ale není to nic, s čím by se jako lidstvo potýkalo poprvé, protože už několikrát jsme museli tyhle ty věci v tom právu řešit. Jo. To jsou typicky třeba ty zvířata, anebo třeba práva otroků, protože i otroci měli nějakou sadu práv, už jako v římském právu, nebo potom nějakou sadu práv zase ve Spojených státech, nebo ještě předtím, než, to, než tam došlo k té válce severu proti jihu. Ale zkrátka um, měli nějaký speciální režim a ten speciální režim bude mít zřejmě i AI. Ale to, co se jako odehraje na tom poli toho práva a regulací, bude podle mě strašný mes. Jo? Že, to bude, že, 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 si s tím ti právníci fakt užijou, protože on je ještě rozdíl ten, jaký zákony se na to vztahují teďka, které jsou jako ne, hodně nedokonaly a to, co ti právníci jako v čase vyprodukují a regulátoři, to bude možná ještě větší hrůza. No ono, ono jako upřímně, t, t, tam jde o to, já nevím, jestli jste se zaznamenali, ale už, už někdo vyvinul, uh, jakože jmenuje se to Auto GPT, nějaký open projekt, který přes APIčko jako využívá ten GPT k tomu, aby sám sebe jako zlepšoval, jo? což je úplný mm -hmm. psycho, že vlastně on jakoby dává, dává zpětnou vazbu, to, nebo prostě to, to, to čet GPT v pravuje ten kód uh, vlastně toho programu pro to auto GPT, a vlastně sám sebe jako vylepšuje. A já si myslím, že tohle podle, já, já to vnímám tak, že tohle jsou ty dvě roviny, které jako ta, uh, ta, komunita, která jako vyvolala ten otevřený dopis k tomu, aby jsme se trošku pozdrželi s tou umělou inteligencí, tak to jsou přesně tyhle ty dvě věci. První věc je to, jak říkáš, když jsme s tím, s tím, právem, to znamená, že vlastně to právo vůbec nedohnalo tu realitu a problém je, že ta realita postupuje, že jo, teď měli Trojku GPT, a já nevím, za, za měsíc byla čtyřka, že jo? nebo ještě mezi tím tě byla tři a půlka, že jo, to je prostě šílený. Hmm. jako jo. Takže už začíná se to jako, a což samozřejmě jde tou exponenciálou, právě to začíná chytat tu exponenciál. Takže to je první věc. A druhá věc potom, právě to, že to chat GPT vlastně otevřelo APIčka, které jsou v podstatě jako úplně brutálně levný, že jo, to stojí jako nějaký centy, úplně jako snad tisíciny centů, jako to stojí vlastně za to. Za, za tu interakci, takže ty si vlastně můžeš sám jako startup udělat APIčko vlastně do toho ChatGPT a začít si na tom něco stavět. A to je podle mě jako to, co je jako mimo kontrolu taky hrozba, že si vlastně někdo na tom začne něco budovat a vůbec ani nebudem vědět, co ono. No a teď si představte, jak dlouho trvá vymyslet jakoukoliv právní normu, jak dlouho trvá jí schválit a teď teď jako se ještě nebavíme o tom, že to je jako globální problém, že jo? Jako my si tady můžeme jako v České republice vymýšlet něco a, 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 z kontextu prostě amerických open sourceových firm to, to jako OK, <laughs> jako vtipný. A, a, ta, ta věc se jako vyvíjí extrémně rychle. No, což znamená, ty, ty nůžky nejenže tady jsou, ale oni se budou jako dál rozevírat, protože pokud se teď začne připravovat právní norma pro ten stav, který je dneska, tak než bude hotová, tak ten, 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 technický stav bude úplně někde jinde, ty možnosti budou úplně jiný a tím pádem budeme mít úplně jiný potřeby té právní normy. Jo? Takže buď se ta právní norma musí postavit jako velmi obecně a, a, pak, pak teda jako jsem zvědavý na to, kdo jí dá dohromady a, a nebo prostě bude jako v těžkém závěsu a bude to jako se vším v politice, kde prostě zákony o zbraních v České republice vždycky přijdou na přes, když někdo někoho zastřelí, jo. Zákony o, na, na bojový plemena se řeší vždycky, když bojový plemeno pokouše dítě, že? Takže jako umělá inteligence se začne jako u nás řešit v okamžiku, kdy poprvé vypnete melín, nebo já nevím, jako, bude jako. Takže. A tohle je věc, která je strašně zajímavá a, a myslím si, že je problematická. Z tohohle pohledu bych jako rozuměl té výzvě, o které jsme se na začátku bavili. Na druhou stranu je úplně jako naivní předpokládat, že, že je to jako proveditelný. Že? Jako nemůžeš zakázat lidem jako něco dělat. To tako. Nebo zakázat to můžeš, ale <laughs> to neznamená, že se to nebude dít. Jako a, navíc jako to nevznikne globálně, není tady žádná globální autorita, která by ně, něco takového jako zařídila. Takže já si myslím, že tohle je v zásadě jako předem prohraný uh, spor a, a, problém a, a nějaký jako radikální řešení přijde až v okamžiku nějakého radikálního problému to je jeden z důvodů, proč já jsem taky skeptický k tomu, že jsme se tady kdysi bavili o tom, kdy teda pojedeme z toho Černého mostu na Václavák, nebo kam jsme to jeli, tím autonomním autem, protože tyhle ty otázky, i kdyby, řekněme, ta Tesla třeba měla to FSDčko za chvilku hotový, tak než se dořeší tenhle ten problém, respektive on se začne řešit tak, jak jsi to řekl Honzo, až ta Tesla někoho přejede, jo? Nebo, nebo způsobí prostě nějakou havárii. A to, a to dřív nebo později prostě budeme řešit. A... To se obávám, ale že ne v Evropě. Evropa na to jde jako na všechny omezení a regulace v obráceně, že jo? Nejdřív to všechno zregulujeme a hmm. pak, pak teprve jako uvidíme, co budeme povolovat, jo? Kromě právě jako toho AI vlastně na tom internetu, ale třeba jako Tesla, te, teď zrovna dneska budu mít na live, že Tesla bude otevírat po Americe Čínu a už zbyde hmm. jediná Evropa, která vlastně jako v těch velkých geolokalitách nebude mít otevřený to full self driving beta, jo? Takže... Hmm. no a mimochodem nevíte, jak no, s... vy, to je jste byli to situace trošku jiná ne, mě ještě zajímá, jak jste byli v tom Phoenixu a zkoušeli jste tam... to, to, to Vejmo. tak mm -hmm. jestli, v jakým, v jakým režimu to tam bylo, jo? tam je to v nějakém pilotu testovacím, nebo, jo, že ta Amerika je v tomhle tom celku jako otevřená ale asi to má nějakou speciální právě řekněme normálně to, to v Phoenixu to bylo bez řidiče v San Francisku to bylo s řidičem a ve Phoenixu to prostě, no, no takhle ano samozřejmě, že, že on, jako, on to neřídil a jenom dohlížel, jo. No. a ve Phoenixu to bylo úplně bez, bez řidiče, ale měli remote dohled, takže my třeba jsme tam udělali to, že, že jsme si tam vezli čtyři do toho taxiku mm -hmm. a to jsme nevěděli, že tam můžeme být jenom tři. A normálně se nám jako vozval týpek a řekl: Hele, jako my máme pravidla, my jste to asi přehlídli, to Což, což, auto, což je pravda, teda. No a normálně nás odstavil a řekl: Hele, dobře, my vás to necháme dojet, protože že my už jsme jako částečně vyrazili, takže by to bylo docela jako. Mm -hmm. blbý, kdyby nás vyhodil někde úplně Ale jeden pojde do kufru. Ne, a on říkal, tak se aspoň tak se aspoň připoutejte, protože my jsme ještě ke všeho nebyli ani připoutaný, protože jsme se tam nebyli, jako to, tam bylo těžký se vůbec připoutat, že Jasně. jak se tam byli narovaný, no. Hmm. Takže, no a počkal se, až se připoutáme a pak to znova rozjel, no. Ale je to tam strašně no, jako geofensivní, jako. jako z toho, no, z toho právního pohledu, a tam je to trošku specifický v Americe v tom, že vlastně každý stát má svoje dopravní předpisy, takže tam musí proběhnout nějaké schválení testovacího provozu tím státem a pak do toho ještě promlouvá to město. Jo, takže tam je hezky vidět, jak v tom San Francisku, tak v tom Phoenixu, že mají jenom vybrané oblasti města, kam to pouštějí mají, třeba v San Francisku mají striktně omezený, že jezdí jenom v noci. Ty, co jsou bez řidiče a ty, co jsou s dohledem, teda můžou jezdit i, i, i přes den. A, a je tam i limitovaný počet těch aut, co mají jako povolený v tom beta režimu, aby tam jezdil. Takže je to v zásadě jako experimentální záležitost. No, no já mám takovou otázku na vás. Mě by zajímalo, když, když jako si řekneme, že a, to právně asi jako úplně vyřešit jako nestihnem dřív, než a, ta umělá inteligence, teď nemyslím v provozu, ale jako obecně jako bude jako mnohem dál. A, je pro vás a, zajímavější nebo přijatelnější, když ten dohled dělá stát, nebo když ho dělá velká korporace, u které předpokládáme, že si nechce pokazit jméno? nebo ho dělá nějaká komunita díky jako open source a, a, podobným věcem? Nebo máte pocit, že prostě věříme na karmu a děj se vůle boží, jako nějak to dopadne? Já totiž sám za sebe vůbec nevím, komu bych byl jako ochotný věřit. Je potřeba si uvědomit, že to zdaleka není jenom o informacích. Jo. Ten okamžik vám skolaboval systém jakýkoliv záchrany a, a takovýchto scénářů Může být jako nekonečné množství. Mě těch bílejch límečků se to prostě dotkne nejvíc. Dokážu si představit, že, že vznikne nějaká regulace a to se, to se v podstatě už děje. Nedokážu si můžu, vlastně moc představit, jak by to chtěl efektivně dělat stát. Konec konců stát není schopen provozovat ani poštu.